Ahoj, tady je Adam Vojnár, bohatý díky realitám.cz. Dneska budete moct sledovat první část z investičního webináře, kde šlo o prezentaci neveřejné nabídky bytového domu v Čechách. A je možnost shlédnout celý tento webinář, když se registrujete pod touto nahrávkou v popisku této nahrávky. Jestli jste na Spotify, je tam odkaz, klikněte na to, registrujte se a můžete shlédnout tento webinář úplně kompletně celý. Dnešní webinář se bude skládat ze dvou dílů. První budu mít slovo já a budu mluvit chvilku o tom, kde se momentálně nacházíme v ekonomice, v nějakém nemovitostním cyklu. Podíváme se na to, jakým způsobem cyklus vlastně ovlivňuje ceny nemovitosti. A potom v druhé části webináře radím potom přiblíží ještě veškeré údaje o dané nemovitosti, která v tuto chvíli je na prodej. Podíváme se na to, jakým způsobem vypadala nebo jakým způsobem se vyvíjela předešlá krize, než k ní došlo, o kolik stouply ceny bytů v České republice, a srovnáme to s tím, jaká je situace teďka momentálně na trhu, a tím pádem zjistíme, jestli už nám něco klepe na dveře nějaká krize, nebo naopak to není zas až tak hrozné, jak se říká. Obrázek si samozřejmě musíte udělat sami, protože cokoliv předpovídat přesně na nějaký den, termín nebo měsíc se samozřejmě úplně nedá, ale je dobré s něčím takovým prostě počítat a nějakým způsobem se připravit, než brát prostě jenom nějaké obecné zprávy z médií a podobně. Jdeme na to. Tak. Proč to tady zmiňuji, ten 18-letý nemovitostní cyklus, a zmiňuji to v poslední době čím dál častěji. A důvod je jednoduchý. Důvod je ten, že hodně se na to zapomíná, musí se to prostě pořád přibližovat, vzpomínat a připomínat. To je to správné slovo, připomínat. A člověk na to rychle zapomene, protože když vypnete tento webinář a potom si přečtete noviny, tak se člověk prostě zhrozí. Nemovitosti zas šly šileně nahoru, zas úrokové míry šly nahoru a tak dále. Ale to všecko je v pořádku, protože je tady nějaký cyklus, který se odehrává pořád do okola 18 let, nebo 16 až 21 v průměru 18. A tyto věci všecky, které jsem vyjmenoval, prostě do toho patří. Patří do toho růst cen nemovitostí o 10, 15, 20% za rok. Patří do toho inflace, patří do toho růst úrokových sazeb, patří do toho pokles úrokových sazeb a tak dále. Takže jenom připomínám, máme tady prostě 18-letý cyklus a naším úkolem je, abychom nepropadli panice, když čteme nebo posloucháme veškeré zprávy, a trošku bychom se měli čeho chytnout. Proto tady tenhle cyklus je a proto ho tady teďka zmiňuji. Vy, co znáte už můj YouTube kanál Adam Vojna Reality, tak určitě znáte, už máte ponětí o tady tomto cyklu. Nikde jinde u nás v České republice nic takového neuslyšíte, protože to jsou informace, které jsou pouze v cizím jazyce. Já jsem to vzal z angličtiny, přeložil a přinesl vám tady vlastně tady tento nemovitostní cyklus. Kdo by si chtěl počíst v originále, samozřejmě může. Jmenuje se to Boost and Bust a může si koupit knížku a prostudovat ten nemovitostní cyklus úplně do hloubky. Je to 200 stránek o analýz a tak dále, ale je to výborné čtení. Tak, podívám se na nějakou křivku nemovitostního cyklu. Já vám potom k ní něco řeknu. Tak. Tohle je křivka nemovitostního, nebo spíše nějaký graf nemovitostního cyklu. Tady má nějaký začátek, tady je nějaký střed toho cyklu a tady je konec růstové fáze. Ten nemovitostní cyklus potom končí zde. Jo, zde končí. A celá tato část trvá prostě 18 let. Teďka je otázka samozřejmě. Tohle nám v podstatě nic neříká. My si musíme prostě uvědomit to, kde je začátek. Samozřejmě, aby to nesloužilo jako jenom nějaká slepá mapka. Jestli máte k tomu nějaké otázky, tak za vteřinku přeruším a budu se věnovat vašim dotazům. Teďka mě nechte právě dát tady nějaké datumy, nebo aspoň roky, a potom se o tom můžeme třeba pobavit blíže.
Kdy se bere začátek nemovitostního cyklu? To je rok 2000, u nás zhruba 2011, mohl být začátek 2012, ale dejme 2011, protože začátek nemovitostního cyklu se bere, kdy ekonomika vyjde z recese. Oficiálně ukončená recese. A odsaď se začíná prostě datovat růst. Tento nemovitostní cyklus už funguje zhruba 250, možná 300 let. A ani světové války ho nedokázali úplně přerušit a zrušit, jenom na chvilku prostě se ten cyklus upravil podle toho, protože se prostě všude bojoval a nikdo moc nemovitostma neobchodoval samozřejmě. Uprostřed nemovitostního cyklu bývá nějaká fáze, která přichází po první části jeho růstu a potom přichází druhá část růstu toho nemovitostního cyklu. První fáze toho cyklu růstová trvá přibližně 7 let, druhá růstová opět taky 7 let. Ten prostředek je normální, že tady nastává nějaká možná korekce nebo jenom zpomalení toho růstu té první fáze. A vždycky se to na něco svede. Mluvilo se o nějakém Brexitu, mluvilo se o tom, že někdo vystupuje z Evropské unie, mohly by další státy a přicházeli negativní sentiment na trhy, který říkal, Evropská unie to nemůže přežít, euro prostě skončí a podobně. A vždycky se to na něco svede, co přijde a způsobí to něco, nějaký sentiment na trhu. Tentokrát to bylo to. V roce 2001 to byl zase konec bubliny, která probíhala na americkém trhu, co se týká technologických firm. Předtím to zase bylo něco jiného, předtím zase něco. Prostě vždycky se něco najde. A proč tenhle cyklus vlastně pořád se opakuje? Je způsobeno tím, je to založeno na lidské psychologii. Prostě lidi se za 250 nebo 300 let vůbec nezměnili, proto tento cyklus se pořád opakuje dookola. A lidi už dneska začínají zapomínat na to, jak vypadala předešlá krize v roce 2008-2009. Proto přijde další krize. A není to samozřejmě jenom proto, ale je to jeden z hlavních důvodů. Lidi zapomínají. Máme se dobře, banky začínají půjčovat, rušili limity DTI, DSTI, aby stimulovali ekonomiku a tak dále. A tohle se dělo všude na světě, nejenom v České republice. Stimulování ekonomiky, stimulování hypoték, aby lidi si více půjčovali a to tlačilo samozřejmě ceny aktiv nahoru. Nejenom nemovitostí, ale hlavně nemovitostí, ale když se podíváme na akciové indexy, tak ty prostě letí zhůru. Samozřejmě je tady nějaké kvantitativní uvolňování a tak dále. Kdyby ten nemovitostní cyklus trval 18 let, tak jak samozřejmě se jmenuje 18 lety, tak tady máme nějaký rok 2025. Jo? 2025, tady je vrchol a nastává nějaká korekce. Některé nemovitosti v této korekci klesly až o 30% na svoje hodnotě, některé nemovitosti třeba v Brně, v Praze, tam ten pokles v některých lokalitách, ne ve všech celoplošně, v celém Brně nebo celém Praze, nebyl tak markantní, ale třeba tam došlo o pokles několik jednotek procent, třeba 1, 2, 3, 4 procenta do 5 procent a potom se zastavoval, potom začínal vlastně ten růst. Jo? Takže máme tady první růstovou fázi 7 let, druhou růstovou fázi 7 let. Nebudu zacházet úplně do detailu s tím, jak čím jsou specifické tyto růstové fáze. Teďka přejdeme k tomu, když tady máme bytový dům, o kterém radím za chviličku, za pár minutek budem mluvit, tak ten bytový dům má hodnotu, já vám to prozradím v tuto chvíli, a je to 13 milionů. Je to 13 milionů a vemte si, že my v tom nemovitostním cyklu, kdyby ten nemovitostní cyklus trval nejkratší dobu, jakou trvá za těch 250 let jednou jedinkrát, tak by trval 16 let. To znamená, kdyby trval i tentokrát 16 let ten nemovitostní cyklus a byl podruhé nejkratší, tak to znamená, že ta krize přijde někde v roce 2022/3. Takže máme rok, dva, než přijde krize, kdyby trval nejkratší dobu, jakou trval jednou za 250 let. Jo? Takže by to nebylo 25, ale bylo by to 22/3. Jenomže ten cyklus trval i 21 let. Kdyby trval 21, tak tady máme krizi třeba v roce 2028. Jenomže my si musíme uvědomit ještě jednu věc, že tady tenhle ten cyklus není jediný, který dneska probíhá, ale je tady ještě jeden a to je
75-letý cyklus. A ten 75-letý cyklus vypršel vlastně jeho platnost, nějaká, nevím, jak to nazvat, jeho platnost, že by se měl ukončit a začít nový. V těchto letech, myslím, že tento rok nebo příští rok, prostě ukončuje se tenhle ten cyklus. On taky samozřejmě vždycky netrvá 75 let, ale může trvat i 70, ale i 80. Takže tyto dva cykly prostě přijdou ke svému ukončení nějakému ve stejný čas zhruba. Takže to může být docela zajímavá doba, kdy se zase samozřejmě dojde k nějakému transferu bohatství z jedné části populace na druhý. Někteří toho využijou, někoho to smete a tak dále. Takže záleží na člověku, jak je na to připravený a jak tady s těma informacema dokáže zacházet. Proč tady zmiňuji tu nemovitost, o které za chvíli bude mluvit Radim? Protože my nevíme totiž, když si řeknete, no jo, Adame, ale co když ta nemovitost prostě za rok nebo za dva poklesne její cena třeba na 10 milionů. Jo? Můžeme si říct, že třeba ta hodnota, když přijde krize zítra, může být třeba 10 milionů za několik let, protože ta poklesová fáze, ten pokles trvá, jo, 3 až 4 roky, to není ze dne na den. Ceny nemovitosti nejsou akciový index, který může klesnout o desítky procent během pár dnů nebo pár měsíců. Nemovitosti prostě ne. Takže když to poklesne na ceně, no tak fajn, tak prostě když jsem to nekoupil, tak to můžu koupit potom, ale co když to koupím za 13 a poklesne to na 10? No tak se nic neděje, protože ta nemovitost dneska vydělává okolo, teď si nespomínám, jestli to jsou 3 nebo 4 procenta. Ano, 4,3% v tuto chvíli už je tam prostě nájem a je možné na té nemovitosti vydělávat. Pokud máte 13 milionů, koupíte, máte 46 tisíc v kapse po zaplacení všech výdajů vlastně s vedením té nemovitosti, pokud si ji vedete sami. Pokud si chcete vzít nějakého správce, samozřejmě můžete si zaplatit ještě správce, ale to teďka tady nebudeme motat. Já poprosím znovu Petra, aby si vypl kameru a zvuk. Tak. Ona se totiž ta obrazovka zmenší a ostatní potom hůř vidí tady tohle. Ono to tady je docela malé všecko. Tak, jenomže, když si vezmete, že ta nemovitost třeba poklesne, může se stát, že poklesne na 10. Jenomže, ono se taky může stát jedno. Pokud poklesne na těch 10, tak potom ale ona po celou tu dobu vydělává pozitivní cashflow, protože teďka je buď to úplně plná, nebo téměř plná a prostě vydělává pozitivní cashflow dneska. Takže i když jde dolů na ceně, tak pořád investor je v plusu, pokud ji samozřejmě nepotřebuje nutně prodat. Jo? Ale ta nemovitost prostě mu pořád vydělává pozitivní cashflow, což je super. Jenomže ono se taky může stát, že ono to nepoklesne na těch 10 milionů, ale těch 13, na kterých to je dneska, a to samozřejmě neplatí jenom od tady téhle jedné nemovitosti, ale prostě o všech, které jsou tam venku na tom trhu. Ono se totiž může stát, že jsme v té růstové fázi, máme před sebou ještě pár let té růstové fáze a ona stoupne třeba na 16 milionů, než dojde tady k tomu. Jenomže tady ten spodek může být třeba 15 nebo 14. Jo? To znamená, že ta fáze, že ta cena, která tady dneska je, těch 13 milionů, že to už se nikdy na ní nemusí dostat. I v té nejhlubší krizi. Jo? Třeba to bude 15-14, to se klidně může stát. Dneska se investoři často ptají, jo, ale mám počkat nebo mám koupit hned, i když to nedává, třeba některé byty nedávají smysl. V Brně, v Praze to nedává smysl. Jo, když kupujete jednotlivé byty. Ale tady máte větší jednotku, která nestojí milion nebo dva, jako všechny ty jedna KKčka, které jsou všichni investoři, tak tam všichni naskáču a pak to nedává smysl. Jenomže nemovitost za 13 milionů, to si nekoupí každý investor, protože už to musí myslet prostě vážně, tu investici. Proto je tady nějaká možnost pozitivního cashflow i v dnešní době. Jo? Takže si vemte, že tohle může být nejlevnější cena, za kterou ta nemovitost půjde koupit, kdy prostě v životě. Jo? Protože ten pokles nebude tak markantní. Protože my nikdy nevíme, jestli máme před sebou 4 roky růstu, anebo máme před sebou jenom rok růstu. To nikdy netrefíme prostě přesně. Tady je důležité to, že ta nemovitost dneska
vydělává tady tohle. Tohle je strašně důležité. Tady tohle číslo. Protože tohle je strašně důležité číslo i pro financování té nemovitosti, pro banky. Tohle je důležité pro další investory, kdyby jich šlo více do toho kšeftu. Jo? Tohle je to číslo, které je strašně důležité, protože ona vydělává i v době krize. Tak. A my nikdy nevíme právě, proč tak, kdy ta krize přijde, to je jasný. Jako příklad, ještě jeden, než za chviličku předám slovo Radimovi, tak je byt v Ostravě. Jo? Já jsem měl jeden byt v Ostravě, který jsem měl vyhlédnutý pro investora. Hodnota toho bytu byla v 12. měsíci roku 2019 1 150 000. Jo? Prostě 1 150 000 byla hodnota bytu v Ostravě, bylo to myslím nějaké 2 kkáčko. Jo, já mám ty údaje, mám je v počítači, takže jsem se k tomu vrátil a našel jsem, protože mi to nedalo, podobný byt v 11. měsíci roku 2021, vlastně v tomto měsíci. Jo? Ten byt dneska, není to ten samý, je to podobný byt. 1 800 000. Je jasné, že tady tyto byty prostě dneska už nedávají smysl investorům, ale musí jít někde jinde. A to buď to budou kreativní a budou dělat třeba krátkodobé bydlení, ale v době covidové prostě člověk nikdy neví, kdy se to zase zavře. A nebo koupit třeba něco většího, tam, kde není taková konkurence z řad investorů. Problém tady v tomhle bytě je, že máme tady nárůst 56% na ceně. Což ale ještě není taková hrůza. Ta hrůza je v tom, že v téhle době, před těmi 2 lety, necelými, byla splátka hypotéky 4 000. Tipnete si, kolik je splátka hypotéky dneska na tu samou nemovitost, která stojí 1 800 000 místo 1 150 000 a úrokové míry už nejsou 1,8, ale téměř 4%. Jo? Dneska to máme 7 000, takže obrovský nárůst, co se týká splátky hypotéky. Nejenom kvůli úrokovým mírám, ale i protože rostla cena té nemovitosti. Nájem. Ještě mám tady modrou. Nájem v té době byl 8 200. Dneska. No. Dneska jsme se posunuli tady. Za 2 roky máme nárůst zhruba 3,5% na nájmu. Jenomže 56 na ceně a obrovský nárůst ve splátce té hypotéky. Takže to, co kdysi bylo pozitivní cash flow, tuším to bylo kolem 3,5% pozitivní cash flow, dneska je minus 6. Jo, minus 6. A tady je jasně vidět, že investoři, kteří jsou malí investoři, nejdou dál, nevyvíjejí se dál, zůstávají u těch bytů 1 kk, 2 kk, protože je to zlatá střední cesta. Je to prostě něco, co bude vždycky fungovat, pokud neudělají úplně kravinu a nekoupí úplně v šílené době, anebo to nekoupí úplně v debilní lokalitě. Jo? Tak tahle nemovitost prostě vždycky jim v té době, když ji koupili, bude vydělávat a bude vždycky plná, obsazená, pokud se o ní budou dobře starat. Proto tyto nemovitosti, ten trh je úplně plný a nedávají dneska smysl. Takže investor musí být prostě trošku více kreativní a buď to musí jít po větších nemovitostech, bytových domech, anebo potom tu nemovitost s ní musí dělat něco jiného, koupí třeba někde v horách a udělá z toho třeba pronájem přes Airbnb nebo Booking a tak dále. Ale jak říkám, v dnešní době, kdy je problém s turistikou, nevím, jestli to je dobrá strategie úplně. Tak. Zpátky k Nymburku, protože ta nemovitost těch 7 bytů, je to bytový dům, kde je 7 jednotek plus pozemek. Poprosím Matěje, aby si vypl kameru a zvuk. Tak těch 7 jednotek stojí 13 milionů,
vydělává 46 měsíčně a když se podíváte na REAS, tak zjistíte, který bere informace z katastru nemovitostí, z prodaných nemovitostí, takže prodaných bytů, tak v Nymburku máme 62 nebo 61 200 za metr čtvereční bytu. Jo? 61 200, tam je přesně tuším, 61 000 korun 200 za metr čtvereční. Průměr České republiky je o 1000 korun víc, takže je to téměř průměr České republiky, ty ceny nemovitosti v Nymburku v tuto chvíli. Nymburk zaznamenal obrovský nárůst v poslední době, jako skoro všude. A když se podíváme na metry čtvereční této nemovitosti, tak zjistíme, že když vezmeme výměru všech bytů plus terasy, které k některým bytům náleží, tak máme cenu 45 900 za metr čtvereční. To znamená, dneska, kdo koupí tuto nemovitost, a teď neberu to, že k tomu ještě pozemek, který může využít k jiným účelům, třeba k tomu, že tam něco postaví, nebo tam budou parkovací místa a tak dále. Takže už dneska tady ten člověk, který tohle kupuje, tak kupuje nemovitost značně pod cenou. Nějakých 16 000 korun plus minus za metr čtvereční. Tak. To je to, co jsem chtěl právě zmínit. Nemovitostní cyklus a kde se v tuto chvíli zhruba nacházíme. A to, jakým způsobem ten nemovitostní cyklus a celkově ekonomika působí na ceny nemovitosti a jak se vyvíjejí v čase. Jo. Tak, já to dám zpátky, ten graf, ať to tady třeba máte pořád na očích a dám slovo teďka Radimovi. Ještě se podívám, jestli tady nejsou nějaké otázky. Save me.